Čau, já jsem Nová Vida. Dneska je to další díl z Chemicraftu. A já jsem se rozhodl, že aby to nebylo tak nudný, aby nebyla jenom chemie, že sem přidám i další módy. A tak se taky stalo. A už tady není jen chemický mod, ale už tady i adventure mod. Teď to bude dneska velice zajímavé. Jo, takže já mám teda zjištěno. To nejde, aha. Ani tady to nejde. Ale mě napadla taková menší kombinace. Sodík, vápník a křemík, co se s tím stane. Burda. Ale já mě by zajímalo, jestli můžeme udělat bronz. Takže já jdu zjistit, jak se dělá bronz. Tak, já bych teda chtěl zkusit něco vytvořit. Co jsem to vykraftil? Amoniak. Wow. OK. Tak tady už to začíná být trošku zajímavý. Takže, teď si jdeme vykraftit balónek, teda jsme se o to dáme zpokusit. Tak. Jo. A ono to funguje. Teď máme latex. Teď si potřebujeme akorát vzít nějaký barvivo. A shodou náhodou tady jsem na žlutá kýčka. Tak. Tak já se ještě vykraftím lano. A pak sám ozvu. Tak já teda láno mám. A my jdeme na to. Šup. Ty bláho, ono to vážně funguje. A jestli se nepletu, ono by se mělo dát udělat. Tak to je boží. Cože? What? Tak to jsem jak udělal. Hustě. Jdem si vykrav ještě nějaký, ne? To vypadá mega hustě, jako. Jdeme se ještě pár jich vykraftit. A pošleme je všechny. Do vzduchu. Tak to je boží. Proč ne, že jo? Kdo by nechtěl se proletět? Jo, akorát, že nám chybí lít. To je jedna z tak. Nech se gáru vykraftit. Tak. My se tady jdeme posunout ke craftingu. Tak. Máme další balónky. Kámo, to je mega. Levitujou všichni.
Chceš jít za nema? Tak, leď. Tak to je boží. Tak to je mega hustý. Zajímá, co se stane s tou lamou. Jestli spadne. Vím, že ten mod teď toho má celkem dost, jako. No nic. Necháme lamu lamou. Dneska tady máme to ještě celkem dost. Takže každopádně. Nějakou tu chemii jsme teda zvládli. A my, já jsem se chtěla vydat tam tímhle s tím směrem. Protože jsme tam možná mohli něco objevit. Čau. Tak to je boží toto. Hele, tam něco vidím vzadu. Tam jsme fakt vysoko. Doufám, že nespadnem. No. To je jedno. Já se tam dostanu každopádně. Nějak se tam sakra dostanem, ne? Tak já se osvoř tam budu. Tak já jsem teda skoro u toho. Co to je za tempel? Wow. Oh, co to je za kytku? Růže pakostnice. Ty bláho. Tak to je zajímavé. Přemýšlím, jak se skočím. No nic, tak já to asi vyřeším jednoduše. Tak. No nic, tak já doufám, že se vám ten díl líbil. Pokud ano, zanechte like, odběr, zvoneček a pro další srandovní videa z Chemicraftu like. Takže zatím